Máme pro tebe novinku. Od druhé série se k nám můžeš přidat i na platformě exkluzivního obsahu Hero Hero. Najdeš zde prodloužené epizody s předstihem a bez reklam. Zároveň se také společně se mnou můžeš podílat na výběru hostů a otázek. Moc se na tebe těším na herohero.co lomeno honeytalk. Tak zdravíme všechny sledující a posluchače Hanitalk. Mým dnešním hostem je Karolina Urbanová, a.k.a. Daisy Lee, česká pornoherečka. Ahoj. Já si myslím, že e, strašně moc lidí teď v šoku, že jsi u mě v podcastu. To jo, no, já si myslím, že to nikdo jako nečekal. No. Vzhledem k tomu, jako máme historii, budeme se k tomu vracet? Nebo... Jako já bych to tady opomenula, to je docela vtipný, kde jsme se, nebo spíš já jsem tě jako nějak hrotila, <laughs> ale jako, když to budu dneska zpětně, tak si myslím, že to bylo tím, že jsem byla i já sama jako zakomplexovaná. Taková nezakomplexovaná, měla jsem takový, že jsem se na někom vybyla z ale taky mi štvalo, jako ty věci, to jsem jako řekla, ale bylo to jako zbytečné nemusela jsem to dělat. No tak spíš jako vylejvala svůj stek a svoje problémy na to byly. to, ale Ani pak... nevím, jak to vzniklo vlastně, asi nějaký ne. fotek, že jo, nebo něco takového. Možná se někdo pamatuje, může to vytáhnout v komentářích. Já, já už si upřímně ani nepamatuju, u čeho to vzniklo, ale pamatuju si, probilo tam nějaký trestní oznámení, bylo to je upřímná. je, Potom je policie a byla, že přišla jako udání, že za na Instagram a já se, se jako smála. Jsi, jsi, asi jediný člověk, na kterýho jsem kdy podala trestní no, jako, já to a já pojďme prej, jako, že se musí zeptat, proč jsem to udělala. A já říkám, no a čeká se vědomu svůj názor dobrý jak nás <laughs> a, A takhle to vypadá v Českém státě, <laughs> když nechopráte trestního známení. To, to, to se úplně... tam ani nebyla. No, no bo, já si myslím, že jsem to potom, oni po mně i chtěli nějaký další vyjádření k tomu, jestli to chci řešit a uh, já jsem tě spíš že si chtěla jenom napomenout, aby no, ti došlo, no. že už to není jako OK. A mm. udělat pro tebe, nebo jak by tebe trošku příklad pro ostatní, že i když jsi známá osobnost, tak prostě se nedá mm -hmm. jako do někoho úplně tak. jako takhle. Asi, Ale co jsme si, to jsme si, nechme to být. No. Každopádně ty už jako teďkonc nevystupuješ podle mě tak kontroverzně na Instagramu jako dřív. Mm -mm. Čím je to? Mm, tak já jsem, myslím, že jsem dospěla, tak já jsem dřív dělala jako hrozně věci. Docela jako s myslím, že dneska, že to koukám, že to je moc, že jsem tam prostě dělala jako přehnání věcí, aby mi lidi sledovala, já jsem prostě dneska už jako došla do fáze, že už to mám za sebou, no. A už taky, taky mám spíš problém, jako já, já sama se sebou, že mám takovou část, mám vyhoření, nebavím se s nikým, protože mám furt jenom samý špatný lidi, ale jako nějak mě to pohltilo, no, takže. Špatný lidi ve smyslu, že se obklopuješ lidma třeba z pornobranže. No a právě, že už ani ne, ale furt se neměla pět, když už mám kámoše kejsky falešnej, nebo tak víš, takže jako mi to prostě už přesto obavit, no. Mm -hmm. Ale jako uzavřela jsem se do sebe. Jsi uzavřela jsem se do sebe a chci spíš jako budovat sama sebe bez mm -hmm. toho, aby byl nikdo kolem tebe. No vlastně. chci, aby byl někdo kolem mě, ale jako že už na to mám náladu. A spíš nikdo, jako se snažím dát dohromady a zase jako chci být víc aktivní. No. Mm -hmm. Snažím co, se. Co to znamená, chceš nějaký biznis nebo. Jo, tak já jsem nikdo jako nedělal rok ani na značce, protože jsem přestala jako zvládat všechno, takže teď vlastně se do to chci jako pustit a mám v plánu ještě se o to říct svůj salon na vlasy, na prodloužování. Okay. Mm -hmm. okay. Mě to Ty baví. má prodloužený vlasy, mm -hmm. že jo? Mě to hrozně baví, no a vím, že to bude jako dobrý, no, že se o to zajímám, vím prostě, takže to je můj další plán a taky jako hraju Techno se učím. Mm -hmm, jsem to, jsem, jedině. to jsem koukala. Mm -hmm. Já jsem tady taky začala učit hrát. A Pak? techno, jo, a techno jakoby, snaží, že jo, tím, že jsou tam ty delší přechody, ale já třeba techno moc nemusím. No jasný, no. To není jako z té hudby, který by mě osobně bavila, ale ty ho máš ráda, mm -hmm. že jo? No já, já ho tvojdu... miluju, no. no takže, ale k tomu se ještě, to ještě dostaneme. Každopádně, co mě jako u tebe zajímá fakt asi nejvíc, je to, čím seš ty i nejvíc známá, to je to, že natáčíš filmy pro dospělé. Mm -hmm. uh, jak dlouho už vlastně? Od 18 je mi 25. Okay. Ja, ok, proč hrozně? Nevím, utíká to hrozně, si připravím ty řeknu, že to 8 let, co to dělám. Mm -hmm. Ale jakože podle mě to 8 let přímo není, já jsem tam pak měla pauzy, takže okay. jsem tam byla trošku mimo. No a co tě k tomu vlastně přivedlo? Tak já jsem vlastně začala točit kvůli tomu, že jsem neměla dobrý vztahy s mamou. No tak to teda jsem... dodat pro že ti to skáču, tvoje maminka je... Uh něco v politice, mm -hmm. že jo? Um. No, už ne. Už Nebo ne. už teď já nevím, co s ním, protože spolu nekomunikujeme. A působila jako... O, ne, politička, politička. Ano. Okay jako místo starostka byla, no. Mm -hmm. Takže vlastně tím jsem se stala známá, jsem se den den zbudila, najednou jsem prostě byla úplně všude v médiích, jako to bylo fakt jako, jak ve filmu, normálně jsem prostě neznámá, jenom se zbudila, jsem prostě všude, i jako v novinách na titulce. Já mám koukat. no a nikdo to prostě nahlásil, má jiný příjmení, takže jako já nevím, kdo to jako udělal, ale prostě zopraskl a bylo to, no. Mm -hmm. ty, to... jsi, ty jsi se prostě rozhodla ze na den potom tom, co jsi teda neměla dobrý vztahy doma. To si myslím, že asi motivuje většinu lidí, co mm -hmm. začne natáčet porno. že mají, asi. Protože já třeba znám spoustu lidí, co natáčí porno. A buď je to z toho důvodu, že přesně mají špatný vztahy, nebo nemají peníze, a anebo mm -hmm. naopak, že prostě milují sex mm -hmm. a musí to dělat. Mm -hmm. A žádný jiný důvod tam prostě jindy mm -hmm. není. A u tebe to teda bylo asi to, že ty chtěla vypadnout z domova? No, jsem já, to jsem tam, já jsem už byla z domova Aha, s okay. tím vlastně mým prvním přítelem, oni mlátil, ale jako nevyvezení, prodával drogy, všechno. Mm -hmm. No a to, to, <laughs> to wow. tak, no a já jsem vlastně, jelikož mám jako mě, no, prostě já jsem si nechtěla, byla, byla na mě hrozně zlá, furt mi jako něco dělala, nic prostě nic neakceptovala, vlastně všechno si volila na mě, mám ještě tři sourozence a měl jsem to fakt špatný. Okay. A já jsem už nechtěla tam prostě, být, ona mi dělala zlý věci, takže já jsem dělala všechno proto, abych nemusela domů, tak jsem šla vlastně ze školy před maturitou a natáčet filmy, protože jsem neměla jako na výběr. Musela jsem se o sebe postarat a zároveň jsem odešla z příbramy, protože jsem viděla, že tam bych nemohla zůstat. Okay. Tam mě znají babky všichni ty prostě to je rozdíl. <laughs> jak, to, jak to vlastně funguje v praxi? To tě někdo osloví na ulici nebo když nějaký casting nebo? No vlastně se chodí no, na casting do agentů a tam si potom jako řekneš, to chceš všechno dělat a zaškrtneš tam takový políčka, jestli jako gangbangy nebo ano. <laughs> okay. a, to, a, jak to bylo u tebe? Ty to... jsi sama se o to nějak zajímala, jak bys mohla začít? Ne, já jsem, no tak jako většina hokej začíná tak, že vás voebo, pěkně. Že jako vás trčí hned na nějaký tvrdý scény, hlavně anal, protože to jsou pro něj nejlepší peníze. A... Mm -hmm. No a vlastně nejlepší se má začínat tak, že ty, že, ty hokej jako začnou těma nejjednoduššíma scénama, pak to postupně vlastně jako jakože třeba solo, lesbo, pak s kukem, pak s ale prostě postupem času. A když vás hned dají ty anály, tak potom vlastně už vás tolik nebudou chtít na ty jednodušší scény, nemáte vlastně čím, čím jako <laughs> <zaujmavit>, <laughs> překvapit. překvapit, no. Jasný. No takže hodně holka začne takhle, já jsem ještě si jenom dva, dvě ty scény, pak jsem dělala normální, no, ale když ho začne těma gangbangama, tak prostě ji potom nechtějí už na normální s kukem, že jo? Že nemá prostě co ukázat víc těm fanouškům. No. Mm -hmm. Tak ono asi hodně hraje roli, třeba ty máš už nějaký plastický operace, máš hodně. i tatování. Mm -hmm. I tohle potom už člověk spadá do jiné kategorie, ne? Jo, tak určitě, jako i tetováním se to člověk teda skazí trošku, protože hodně produkcí s tím jako má problém, ale já jsem to věděla, že jako se neživím primárně i tímhle, jako společníci, protože dneska vám to viděla 200x víc než porno. Mm -hmm. Tak uh, jsem si to prostě udělala a neřešila jsem, že jako přijdu tím o práci nebo tak, protože ona uh, už všechno to jako nestojí za tolik a já to spíš beru jako reklamu na společnici. Takže mě je úplně jedno, to, čím prostě mi stačí jednu za čas pro nějakou dobrou produkci. No a to je všechno. Takže já si prostě dělám tím pornem jenom reklamu a primárně je pro mě je ta společnice. No. Ale jako mm -hmm. nazbírala jsem dost zkušeností. No. Jako furt to jako dělám, ale už netočím tolik. Protože já už ani nechci pro ty malé produkce, co mi jako v podstatě nic nedají, protože je to akorát něco chytnu zase. No, k tomu, te... se, k tomu se pak taky dostaneme, protože to je velká hrozba, že tady s tom, nebo ono se říká, že vlastně holky, který uh, točí porn, že jsou kolikrát víc safe, protože chodíte strašně často na testy, no. ale tady s tom se to asi hodně... No, jako ne, je to uh... samozřejmě, chodíme na testy každých 14 dnů, ale prostě tady jsou jako věci, které jako nemůžu říct, protože jsou nelegální, ale lidi to trošku jako nějakým způsobem vybavují, takže prostě se často stává, že prostě je tady chlamidy a kapavka, takže se stane, že nikdy prostě je mám. Protože mm -hmm. a všichni je takhle mají prostě, ale i když chodíte na testy, tak prostě, je, takže funguje tam nějaký taky to, že si nikdo od někoho koupí moč, prostě, jako, že aby mm, se to... No, ještě nie, něco jinak, ale já to prostě radši nebudu říkal, protože fakt jako bych... V okay. rozumím. Ale je prostě nic, jako nic dobrýho a taky, že se někdo třeba už je na party, pak jde na sen, tam je vlastně jako nějaká inkubačka, že jo, takže to může přenést. Jo. A není to jo. ale 100% ní, to vždycky paré na pár. Já jsem měla i s hercem, co měla jako kapavku volami a já jsem ještě v tu dobu byla dokonce, že mi bylo blbě, ale já jsem to nechytla. Prostě to je jako paré na pár. Říká se, že kvůli imunitě by to mělo být v poho, ale já ani neměla ten dobro a nechytla jsem něco. To jsem spolu celý neko jako točila, takže to není jako tak, že to člověk fakt chytne hned. Mm -hmm. Vždycky různě. No. Dobře, tak to je, to je natáčení uh, produkce. A třeba u těch escortů, když říká, že děláš i společnici, tak tam. Hm. To je ještě o to nebezpečnější, ne? No to je ano. Jako je to hodně nebezpečný, ale to je riziko, no. <laughs> jako já, já si dávám hodně velký bacha, už jsem taky jako utíkala z Belgie a tak, ale od, od, Inda, no. No jako já nevěděla, že to je int, <laughs> Já neviděla, že to je Ind, ale a přijela jsem tam a pak jsem to zjistila. No. Dobře, a ind, uh, indikace toho, že to bude jako, uh, nebo, pro, jako int je... No, jako indové redshark. právě mají holky, nebo mají, holky jako zvířata, oni, prostě vždycky, já mám zablokovanou tuhle zemi, to je po 91 myslím, a oni vždycky píšou, hi, baby, sex, please, hi, baby, sex, please, to je všechno a v dvoj. I ve čtyři ráno, v pět, a já mám prostě bloklí, já vím, že jsou prostě dementi, pardon. No, ale prostě oni holky berou jako zvířata, odpad, víš, jako oni neberou holky prostě vážně, takže pro ně jsme fakt jako špíny. Vůbec jako prostě na zahodí do rohu a tak. A prostě já on jsem tam přejela, to jsou oni se mi jako by berou individuálně, takže já jsem přijela do Belgie za ním a on se mě tam vyzvedl a měli jsme spolu být dva dny. No a prostě už tam byla takový okolnost, jak to teda se nebylo jako úplně rozbírat. Dopadlo to tak, že jsem prostě ještě ráno utekla a jela na letiště a prostě Mm -hmm. Protože mě chtěl okrasat a dal něco do pití a měl tam přijít ještě jeho kámoši, nejspíš by mě všechno vzali a oba dva by mě jako to, no. no Aby spíš 100%, no. takže tady teda není jenom ta hrozba toho, že něco chytíš, ale samozřejmě s tím může i něco no, stát. Tak to. Jak, jak to zase funguje v praxi pro někoho, kdo vůbec neví, není tak tím vůbec políbený, netuší, nemůže si to ani představit. Um, takže ty jsi třeba na jakých stránkách, teda? Mm -hmm. Kde si tě ten člověk vybere na základě postavy, mm. vlasů, nějakých mm -hmm. fotek mám asi? Mám tam ještě fotprofil, no. Tam mám jako nějaké informace o sobě a ceny. <laughs> Jasně. <laughs> Jak se to třeba drží, ta cena? To si nastavíš sama? Mm -hmm. Zvedá se to třeba tím, že jsi pornoherečka? Jo, to 100%. Tak o polovinu se myslím, jako, že ty pornohrečky si můžou právě říct fakt jako dost víc než normálně. Havně mm. Hlavně mě se jako v, v, všichni jako bukují na základě toho, že mě vidí v tom porno, ne, mě mají prostě doma, že jo, z toho to. <laughs> to je to prostě, půle... kolik stojí na zdejzilí? No, tak co se pěle? Mám tam za hodinu 400 eur. Mm. Ale pak to není po hodině, mám to jako třeba za tři hodiny, ty já jsem teď právě to nevyšel. Myslím si, spon... že tam mám třeba potom 800 eur za tři hodiny. Nebo ne, za dvě a pak za 8, za 3 hodiny mám nějakých 900 eur, teď nevím. Mm -hmm. Ale jakože to není po 400, ale pak už je to jenom jakoby, po nějaké části, aby to nebu... není to jako účtování po hodinách. Že třeba, když se někdo vezme celý den, tak to není 24 krát jako. Jo, jo. Takže někdo si může zavolat třeba i do jiné země. Jo, jo, jo. Zaplatí ti letenku, za mm -hmm. ním přijedeš, jo, a dostáváš peníze předem? Já se o to neříkám, protože oni mi nemusí věřit, protože holky, jaký dělají to, že oni jim pošlou prachy, nikde přijedou. Takže jako si říkám, že jako mě pro mě je ta lotenka taková jako jistota, že to je vážný. Mm -hmm. A pak mi dávají peníze vlastně hned, jak v hotovosti, no. Ale jako je to těžký, protože já se třeba bojím potom poslední, když jsem tam třeba na víkend, tak jako ten poslední den prostě neví. Nevíš, co tam ten člověk je za, že se ti ty prachy neveme a neuteče, že jo? Takže já si vždycky dám do bot nebo polštář nebo to nikam. Mm -hmm. Spem Spím s ním, ale jako celkově prostě je v bojem se, no, hodně. Stalo ti nikdy něco hodně nepříjemného? Jako úplně první Escort, jak jsem kdy udělala, tak se stalo to, že to byl nějaký postižený chlap. A on přišel a pak po tom, co jakoby to bylo, tak si ty peníze vzal. A to jakoby, bylo úplně poprvé, že já jsem z toho byla taková, že jsem brečela, a on řekl, že nemá problém se mnou, ale s agentura dělal to všem holka, vždycky takhle to. A já jsem to měla jako první zkušenost, tak mě to trošku demotivovalo, ale ještě jednou jsem měla třeba to, že, přišel, že jsem šla jakoby, na escorta a tam byl frajer a otevřel na vozíku. A jako mm -hmm. já jsem vlastně viděla, jako že já jsem se chovala úplně normálně, ale jako myslím si, že by to měl říct předem, že to je fakt divný. Takže mi otevřela, prostě já nevěděla, co mám dělat, jestli se na něm můžu sednout nebo tohle, pak jsem tam prostě soukal jako na tu postel, že jo, já nevěděla, co mám dělat, prostě bylo to hrozně divný. Takže to bylo takový, jako že jsem nevěděla, jestli jako, ne, nevím, prostě bylo to divný. No. Když okay. vidíš člověka jako ochrnutého prostě máš na něm jako s ním něco dělat, tak prostě on ještě ani jako bym nemohl můstat, takže tam vytáhnu nějakou zběčku vlákej cizine, takže proto a, a mm -hmm. pak to tam začalo jako, nevím, bylo to takový zvláštní, no, takže to bylo pro mě jako, jako divný, ale choval jsem se jako normálně, ale mělo by to jako... Okay. jinak jako, já vím, že jednou, kdybych byla, by mě prodali do Turecka, to by byl nějaký mafián, co jako jezdil vždycky na letišti v té zemi, byl na hotel, no a on prostě, jestli chci na dovolenou, a já mám tak klidně, ať vyberu že tak říkám Řecko a von. A to třeba Turecko a čemu jako na bookingu ty nejdražší hotely, co jsou. A prostě potom Pavel Šak jiný úkolnosti a jako hokej se i prodávají tady v tom. A takže vím, že kdybych byla takhle blbá, tak... A tebe nezastupuje agentura, ty se jako sama si s tím Klientama píšeš? Tak jako mám i nějaký agenty a agentury, že oni se berou toho hodně procent. Třeba, třeba jim dávám za tu hodinu, oni tady dávají vyšší ceny, abych jako mě to tak nebrala, dávám jim třeba pět tisíc korun za to, že oni něco domluvají z jedné hodiny. Mm -hmm. Takže když je to třeba nos, tak jim můžu dávat 20. Okay. No ale... Ale je tam asi větší ta bezpečnost, ne? Oni možná... Není? Ne, oni mají nějaký ověření klienty, ale v podstatě pak to je úplně jako já, když to domluvám, vám taky prostě nevidí, jako, mm -hmm. co to je. Ale jako ten jeden, co mám, tak oni i hlídá, že vždycky čeká venku. OK. A kdyby náhodou, ale tak jako já se tady v té Praze moc nebojem. Mm -hmm. Spíš za zahraničí, no. Stalo třeba nikdy, že by ti někdo ublížil? Uh, chtěl jeden kluk, který v Praze teklo, ve mi Já mám tady takový velmi futbal. Co třeba nějaká příjemná zkušenost, nějaký klient, který se ti třeba vrací a, a máš ráda? <laughs> Tak jako já mám docela hodně klientů, kterých jsme v a mám jako tak ráda jako všechny, ona mě jako, mě to baví, jako není to, že bych to dělala čistě jenom kvůli penězům, samozřejmě jsem to začala dělat kvůli penězům, ale já jsem to pak nějakou dobu nedělala, třeba překovid, covidu by to normálně jako chybělo. Mm -hmm. Jakože mě asi baví ta pozornost, že pokaždé vidím jiný lidi a prostě je to hrozně zajímavý, protože mají hrozně zajímavý jako zaměstnaň a hodně často je to IT, jako. Aha. Chodíme, protože oni furt sedí u počítače, že jo, a jako nikam nechodí a pak jako, chtějí nějakou zábavu, no. Jako různý, různý, mám různý jako piloty, nebo co dělají prostě na letišti, nebo má nějaký vybavení jako pro zubaře, jako dozvím se o práci a něco nevím, že jsou, jako no. mm -hmm. Takže jako to mě baví, no. A je to není jako jenom o tom, že tam spůjdeme jako mrdat, tím, my prostě jdeme a jako přítelkyně jsem s nimi třeba jdeme na večeři ven, povídáme si, Nikdy si fakt povídáme víc než jako, cokoliv děláme, takže. Mm -hmm. Takže jsi prostě společnice třeba na celý ten večer. život. Výhoda, ano, přesně. Hmm. Když je to ta nahoďka, je to spíš hlavně o tom, jako, že tam se třeba oni se hezky slaží, to je hlavně češi. Co nejvíc to, jako toho sexu, že to nejvíc vyčerpat za, týho, za tu hodinu, že to není, že si užijou jednou a dobrý, že oni musí třeba mm -hmm. třikrát tři, tři jako stříkat, aby z toho vyčerpali maximum z té zaplacené hodiny. Uh -huh. A co dělá jenom češi. Ale... <laughs> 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 jak často třeba, jestli už to můžeš posoudit, třeba na kolik procent jsou ty chlapy, co si tě objednají, třeba zadaný nebo ženatý, a kolik jsou kluci, co jsou sami a jenom si třeba nemůžou najít holku? Tak zadaný 80-90. OK. Já dělám průzkum, takže já se jich ptám. <laughs> Oni mají vždycky prstínky, já se jich tam proč jako podvádí svůj ženu, nebo proč jako tohle dělají, ale jako já se totiž hrozně bojím, že to přijde u mě. Už jsem to zažila, je to hrozná bolest, nevěra, takže se na to připravu, protože já to zažívám každý den, takže já už nevěřím, prostě, že jako ty lidi jsou věrní, prostě vidím. Ale jak ty pochopit jejich myšlení a vím, že jsou se mnou, ale pak jdou za ženu, kterou milují a mě berou, oni to fakt mají jako relax, zabavu, prostě oni jsou prostě chlape, potřebují zkušit jiný ženský. Takže hmm. oni se se mnou často baví o těch svých manželkách, mluví o nich hezky, prostě říkají, že to jsou lidi, s kterými chtějí strávit celý život a že jsou že prostě nechtějí opustit a že kdyby měla nějakou milenku, tak je to za prvý ještě možná dražší. Mm -hmm. a že tam jsou potom city třeba z její strany. A tady, když si vemou tohle, tak se nemusí ani snažit, prostě si zaplatí, užijou se a ví, že to z obou stran není jako nějak vážný. Mm -hmm. Že když mě potká, že ani nepozdravím, že prostě je to tak bez hladovínu. No. Mm -hmm. Takže no. Myslím, že to je třeba i kvůli tomu, že ty jim dáš něco, co jim ta partnerka nebo manželka třeba nedá? Tak někteří chodí, že jejich manželka na ně kašle. Já jsem teda zažila jednoho jediného člověka, co mi jednou řekl. On se mnou, se se scházal, protože jeho manželka na něj kašlela. A on normálně pak přestal se se mnou scházet, že má strašně špatný svědomí z toho, že, že, podvádí svoji ženu a normálně jako přestal. A to mi jako dostal, ale to byl fakt jeden jediný, že fakt jako z toho měl úplně depresi. Mm -hmm. No a jinak a většinou, když není prostě kašle žena v postele, to jim vždycky říkáme, co pak nedívíte, takže na to můžu sami. A taky prostě, když už jsou spolu dlouho a chtějí prostě změnu, a taky někdy dělám s nimi to, co jim nedávají ženy doma, no. Ale to je i reming často, no. mm -hmm. Já se musím zeptat, co třeba ženský oby, nelastí nějaká ženská? Vidí chtěj, ale ale ne, ne je to hrozně jako jí... <laughs> já nevím, je to jako divný. Jakože já jsem to jako dělala už hodně, ale jako je to takový divný, já jsem to, jo nevím, není to pro ně asi úplně přirození, takže. Mm -hmm. Takže nejezdíš na tyhle ty, listy? Okay, I páry hodně chtějí. Okay, a to, to jezdíš? To jsem byla párkrát, ale jakože já se vždycky připravím jak miminko, tě, oni jsou takový, no, že holka mě <laughs> prostě objedná, oni tak co lásku, líbí se ti to a u toho prostě já mám to, tě, a... je to divný, já jako vnímám, že to je holka jeho, mm -hmm. tak prostě já vím, jaký, to bylo, jaký by to bylo mně a já bych to prostě jako nedala. Takže ty v soukromém životě by si trojku nedala, ale třeba na place, S hlukem, s jel... jo, ale s holkou. Ne. No jako možná já bych žádlila. Mm -hmm. Ale dva kluci jsou v pohodě. Já jsem to myslela. Dobře. Já to bylo v minulém vztahu, vzpomněla můj kluk, jeho a já, ale jako on nás donutil můj bývalý, takže to nebylo jako, že bychom jako to, mm -hmm. on tu nějakou Jaký to bylo? Dobrý. Bylo to dobrý. Mně se to líbilo, že jako. <laughs> no tak ty vlastně tohle děláš docela často naplacené, jako by, jo. Um, group. Sex. No a že je to přijde nudný, jako, že to je spíš takový, nebo pro nás je to vždycky hlavně, ať tam něco děláme, jako že to hmm. není. Prostě mi to nepřijde, jako, že to je tak dobrý, jako, když je to třeba dobré a nálada, jako dobrý lidi, tak to třeba sedne, ale jako na země to je takový, že to je prostě divný. No. Myslím si, že podstatnou částí, nebo takový to, co je dost už spojený s průmyslem, jsou drogy. Mm -hmm. A u tebe to je taky takový velký téma. No. <laughs> ty říká, si říkáš, že si můžu ptát úplně na všechno. Mm -hmm. a co ty a drogy? No, tak Kdy já... to začalo? Uh, no právě, že s tím prvním koukem v sedm, no, v osmnácti, těsně před osmnácti, před osmnácti nama, mm -hmm. <laughs> tak vlastně jsem s ním začala fetovat to, nebo brát drogy. Takže ještě na střední. Aha to jsem chodila do školy si to. Co to bylo za drogu? Metamfetamin perník. Okej. Okay. To jsem jako zkusila hned to jako první, ne žádný koks, prostě tohle, takže dneska mi nějaký koks nic okay. A dneska, a, upřímně, dneska dáš si nějaký drogy? Dám. Je jako, to méně než dřív? No, nebo? jako jo. Ale já nechci už takhle jako žít a jako mám v plné totižku je tomu i do... Jak se to jmenuje? Já jsem to zapomněla. No, jeho Peru, ještě, ještě jedna. Amazon. Aha. <laughs> z toho prvpletu, No do Amazon, já jsem tam už psa jako Peru v březnu. Možná ještě tenhle ten měsíc, když mi je vemu, že jsem na hrnice a tam mám takový rituál, který mě z toho vylečí. Jako na to ayahuasku bys jít? Ne, no, jsem se objednala, tam Peru za zájezdem. Tohle mi přijde strašně zajímavý a upřímně bych to chtěla taky zkusit kvůli vitiligu, protože to léčí i spoustu nemocí. Tak to je třeba něco, co já sama bych taky mm -hmm. chtěla zkusit. A myslím, že to by to pomohlo od té závislosti? Já jsem se koukala hodně na různý dokumenty, ale lidi tam fakt, úplně všichni, to tam, mluví tam i negativní věci, ale ty pozitivní, tak vždycky říká, že od té doby přestali brát drogy, úplně. Aha. Já prostě chci je úplně odstranit jako ze života, už nechci, že si jdu na párty a dám si prostě, jakože, mm -hmm. ničím to, už ničí to prostě, už je to jako dlouho, ale myslím si, že právě že tohle je to taková moje záchrana, protože já mám jako větší problém jako se vším, jako víc věc má, jako sama nemám se ráda takhle a prostě ta věc jako tomu pomůže. Mhm. A je to hrozně zajímavé. Já jsem fakt na to koukala jako ve velkém a je to prostě hustý. No. Že to berou úplně jako až Nepředstavitelnou věc. Mm -hmm. Mě to teda taky strašně fascinuje, to na to téma je jako uh, všechny ty dokumenty k tomu jsou strašně zajímavý A já znám i pár lidí, co na tom vyloženě byli, na tom mm, rituálu to tak, a fakt jim to strašně pomohlo. Já taky jednu znám právě ve spoustě věcech. Jako je to teda určitě dlouhý proces mm -hmm. a i kolikrát třeba bolestivý. Mm, Záleží, co se ten člověk řeší, že jo, jak prostě psychicky, tak i fyzicky je to kolikrát dost nepříjemný, ale myslím si, že by ti to určitě mohlo pomoct. No každopádně um, na těch produkcích je to tak častý, jak se říká? Ne. Není. Jako, já si myslím, že lidi se v této branži jenom víc, od, nebo oni to o tom víc mluví. Já si mm -hmm. myslím, že tím, jak děláme tu společnici, a týkám se s těma lidma, co jsou fakt jako manažeři, vysoký, jsou ve vysokých pozicích, tak vidím, že všichni ty drogy prostě berou a můžu říct, že to je úplně všude stejný. Že to není tak, že by to tam bylo víc, ale akorát my se za to tolik neskrýváme, že to prostě máme dělat problém o tom asi mluvit. No. Mm -hmm. Takže samozřejmě drogy tady jsou, ale produkce to určitě jako neschvalujou, nechtějí to a máme i papíry, kde podepisujeme, že nejsme jako pod vlivem nebo takhle. Jo. Jedna produkce, tak tam si jako dávají čáry normálně, jako to vím, nebudu jim ale prostě jinak ne, fakt jako hmm. nepodporujou to no. Ok, ale nikomu asi, v to... já jsem upřímně ale... myslela, že u tebe to začalo s tím pornem. Mm -mm. Zřív. A, nejo, ale lidi jako fetujou samozřejmě tady jo, jako chodí na party, tohle, ale myslím si, že to je všude, ale tady to je mm -hmm. víc takový free lifestyle, protože nemají takový to, že stávají v 8, ale nemusí stávat vůbec, když třeba nepracují, že jo, takže jsou takový jako. Mm -hmm. Co myslíš, že u tebe, nebo co tebe na drogách nejvíc baví? Proč si myslíš, že se ty závislosti nemůžeš zbavit? Tak já jsem tě vždycky utíkala od problémů, okay. a, o, protože vždycky jsem na tom, nevím, když mě frajer tak jsem se šla dát čáru protože vždycky bylo všechno... Promiň, čáru teda... Jo. Píka, mm. okay. Protože všechno bylo jako lepší, nebylo to tak hrozný, měla jsem větší sebevědomí a nebylo, protože ty drogy jako tlumí emo emoce, takže se člověk cítí prostě líp. Mm -hmm. A není to tak, když toho si potom dáví, tak prostě necítí, jako by nic jim to jedno. Pojďme zmínit, že to není řešení. Ono takhle to zní úplně super, jo? ale není to řešení. Kdyby no, to, ne, ne, no to není jako, ne, já to právě ještě dopojím, jako, že člověk se v tu dobu cítí prostě uteče od reality. Takže já jsem tím vždycky řešila jenom své problémy a svůj útěk od čeho. Mm -hmm. Nikdy jsem tam neměla nic jiného, ale jako, taky, že jsem hubena. <laughs> mm -hmm, <laughs> to, to zhubla hrozně. Zákonně tě asi přijde potom Nějaký dojezd, no, že no, no, právě, že to jsem takhle skončila. Já jsem ze dne na den jednou potom přestala. Já jsem prostě brala, ale jako potom jsem, čím víc jsem brala, tím jsem byla pak už mimo. Já jsem si prošla stavama jako extrémníma, a dřív. dřív. Promiňte, ty jsi brala každý den. No a v tu dobu, jo. Potom uh -huh. no to se začalo stupňovat, to bylo každý měsíc, potom každý, ne každý víkend, pak každý to a pak to bylo furt, že jo. Aha nad no tím, že to ještě mělo ty lednice a já jsem vlastně potom si prošla jako fakt toxickýma psychózama, jako masakr, to jsou takové stavy, co, je, že to je jako nebezpečný, ale došla jsem do stavu, kdy dneska už jako to mám takové trénování v té hlavě, že už jako to nemám, ale už je to spíš takový, že už to mi to nic nedává, že už spíš jsem z toho jenom jako smutná, že už jako není tady na to nic vlastně už vůbec dobrýho, krom toho, že mám jako energii, takže. Mm -hmm. Takže jako právě postupem času člověk jako fakt jako je v prdeli a už neví, jako co dál ani, takže si myslím, že jako dlouhodobý užívání je dost špatný. <laughs> no ono je to krátkodobý. <laughs> no jako, tak jako ona to je, no, jako, jako není to tak, že si člověk dá jednu čáru a hned mm -hmm. jako už je závislý. No, to je, je, já jsem začala fakt tak, že jsem se dávala po každý na párty. a pak už prostě uh -huh. jsem nemohla říct ne a pak se to zvrtlo a já říkám, musím v pondělí fungovat, tak si dám dneska čáru, ať funguju a nejdu spát, no a už to je. jo. Mm -hmm. A pak tím, jako, co se mi furt stávalo, tak jsem furt prostě tím utíkala. No, vždycky. Jasně. Uh, máš zkušenosti s jinýma drogama? Tak zkoušela jsem i koks, a to mi nic, nic nedělá, protože to je slabší a když to uh -huh. z tohle z toho, začíná, tak to jako nic nedělá prostě. Mm -hmm. Tak jsem potom měla ještě extáze, trávu, memko, takuto extázi a jednou LSD, ale, ale to si moc nevyhledávám, protože z toho mám respekt. No. Mm -hmm. Ani mi to moc nebaví, jako, že tyhle věci. Tak to LSD je, myslím si, že jako nejvíc podobný třeba ty Ayahuasca. Mm, to ještě horší. No jasně, že ještě horší, ale je to trochu halucino, je, to, je to, halucinogen, že jo, jo. je to jo, psychotro... ale no. Jo, promiň. Ne, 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 to je, to je vlastně všechno. No, myslím si, že je to stav, který určitě se nedá zastavit. Jako hm. Třeba u látek jako je podle mě COX, pervitin, tam to trvá nějakou dobu. Tohle si myslím, že má ještě velký dozvuk ještě potom. Že jo? to, že v té hlavě se ti ještě stále některé věci čistějí, obzář takovéhle rituálu. Takže když říkáš, že z toho máš respekt, tak co teprve bude? <tějí> no, spíš jde o to, že ta LSD, tak ona, já vás znám, třeba mýho kamaráda, mu jako je bylo, protože se ještě do toho a má papíry na hlavu, že ono jako jistý a jistý ajuásky nemůže jako jebnout, mm -hmm. ale je to trošku jiný, protože je to jako fakt přírodně a na to většinou to LSD je takový jako, já nevím, prostě je to víc nebezpečný, co myslím určitě Aha. na tohle. Ale jako hlavně ta ajuáska je trošku něco jiného, že to je něco, co, co jako má ti to otevřít nějaký jako tvoje nějaký mm -hmm. smysl a všechno, ale tady to je přímo jenom jako halucinogení. A jako, jako taky to funguje trošku na téhle bázi, ale ta ayahuasca je přímo na tohle, že to je trošku na něco jiného, než na to, aby si člověk jako užil, mm -hmm. protože nejale že dobrý stav, ale na to to začneš blejt a na záchod, takže jako... No, já jsem to mě to, přesně takhle popisovala ta známá, co, co na tom byla. Tady se udělal nějaký projekt, vyloženě jako lidí ze všech možných zemí, a popisovala to teda jako tu, tu samotnou zkušenost, že byla fakt docela šílená, že přesně zavracela, mm -hmm. měla úplně neskutečný přelud, on tě vlastně u toho nikdo jo. vede, že to je jakoby řízená, um, řízený rituál mm -hmm. a že vlastně vůbec jako nevěděla, jestli existuje nebo jestli, jestli se jí to zdá, že všechno kolem bylo růžový a fialový mm -hmm. a, prostě a pak najednou se zbudíš a ještě měsíc potom jí vlastně dotykalo. To všechno, co si v sobě měla vyřešit, Ona měla mm -hmm. tehdy velké problémy s menstruací, takže ne nějaký extrasilní jako zdravotní problémy, ale psychický. Mm -hmm. A dneska je úplně totálně vyrovnaný člověk, mm -hmm. jako jo. Tak ono to začíná tak, že tam sedí s kýblem no, no. a pak začnou všichni zvracet a jako je to prý hrozně, pak to přijde ten stav, no. Mm. Ale je to, já tam tak jedu, tak budu mít vlastně čtyři ty rituály, ale prý, jako když to člověk fakt se, jako se prohloubí, tak to musí mít čtyři dcery. A ti to pak pošlo, je to jako dobrý. Dobře, tak tom, to, že to, jsem, to jsem, to jsem Já právě koukám, jestli to někdo tam jako nechce, že se všichni hrozně bojí tady v Česku, víš? Tyjo, tak já s kým jsem se o tom bavila, tak všichni jako by šli. To je Každý ten. si řeší něco a tohle. Já si myslím, že právě to, že je to třeba řízený, že uh -huh. je tam někdo, kdo na tebe uh -huh. jako. Jo. A teď třeba mi ta kamarádka popisovala, že vlastně ten člověk, co tam nad ní stál, že to vlastně nějaký ten šaman, že to, co to tam s tebou provádí, tak si vlastně tu látku dal taky. Uh -huh. A ona na tom začátku, jak, jak nad mnou můžeš stát a kontrolovat mě, <laughs> když budeš taky světej. <laughs> a on, ale já, abych se dostal vlastně na jako tvůj úroveň, uh -huh. tak tam musím být taky. No a že jí to vlastně potom jako v průběhu toho všeho, všechno jako docházelo, jo? ale je to crazy. Furt jako, drogy jsou, nejsou jako snadná, jednoduchá, prostě to, to nejde brát na lehkou váhu, jo? Ne. No dodat. No to, um, to jako není droga, jako lidi to takhle berou, je to rostlina. Ale u, určitě by tam měl být nějaký respekt jo. už tady s tím věcem, jo, není to jen, jenom tak. No určitě by na to neměl chodit člověk jen tak, že to chce zkusit, ale fakt o toho musí něco chtít, co není to. chceš ty. Tak jako já o toho chci najít zpátky energii, sílu, sebe. sebe všechno, prostě se chci refreshnout a jako mám fakt jako problémy sama se sebou, nebo se sebou mám, nevěřím si, nemám sebevědomí, prostě nemám se ráda a to všechno chci změnit, protože jako díky tomu pak lidi k mě přistupují. Myslíš si, že bylo to takhle vždycky? Karolina se vždycky byla méně sebevědomá a neměla se tolik ráda, nebo myslíš, že se to tím pornem třeba i prohloubilo? Vždycky. A k tomu, jak to by lidi přistupují. Vždycky, a protože jsem se taky celá předělala, že jo? Protože jsem vždycky byla nespokojená, se spokojená, takže vždycky, no. A, a asi vždycky... kvůli mámě. OK, chceš o tom mluvit, nebo? Tak jako nevadí to. <laughs> tak povídej. Jako, tak na mě jako furt ponižovala a srážela, tak asi kvůli tomu se jako Já asi pamatuju, jako, že mi vždycky říkala, prostě já jsem měla tři sourozence a byla jsem nejstarší a byla jsem jí nejvíc podobná a ona jako furt mi říkala, jak jsem hnusná, jak mám hnusný ten a takový věc, jak mi ostříhala vlastně a o, šla se udělat prodloužený, prostě takhle, jako víš, takže jako, uh -huh. já se to jako pamatuju nějaký chvíle, ale vím, že cítím, že tohle, tohle, to tohle to, se na ně jako podepsalo, protože no. mě nikdo ani teď neříká nic hezkýho, jako, jako že lidi kolem mě jako píšou mi, že krásná, to prostě nic neví. Jako, že... A cítíš třeba, že postupem třeba po těch plastikách se cítíš líp? Aspoň jako po zadové stránce? Jo, to určitě. Jo? Uhum. A vnitřně teda myslíš, že dokud se nevyřeší, nechceš třeba zkusit, že bych ti mohla radit, nebo chtěla radit, nebo každý, že jo, má vlastní nějaký svoje jako démony, ale nemyslíš, že by to víc vyřešilo to s tou mamkou si sednou a promluvit si? Zkoušela jsi to třeba i takhle? Zkoušela a už ona nechce, takže já už jsem ztratila zájem. Říkám si, když jako nemá zájem o dceru, tak jako už o to nestojím. Mm -hmm. Už je to 8 let jako a není to normální. Jako každý rodič může být naštvený, já to chápu, ale zase jako 8 let odstrčit nebo vidět svoji dceru jenom kvůli tomu, že točí, to je pro mě jako fakt moc, takže vidět, že prostě mi nemá ráda. No. Mm -hmm. Já už jsem s tím smířená, já jsem jak syrotek, takže. A co třeba tatínek? Já se, jenom <laughs> <Půjde>. <laughs> já se bavím s mojím nevlastním, já jsem nevyrůstala s vlastním, mm -hmm. protože moje máma nás naočkovala zase, že jako se s ním nesmíme bavit, jak nebavím mít počítač a takhle. Mm -hmm. Takže on za náma chodil, my s kým byly zády a museli jsme prostě být sticha. On pak jako přestal chodit, a, takže mi vychoval můj vlastní, ale ho, ne jako vlastního. Mm -hmm. A s tím jsem jako v kontaktu, ale málo, protože je to těžký, no. On jako má furt ten nátlak, nemůže se se mnou bavit, a protože máma. Má. Je to těžký to skloubit, no. Já jsem to trošku i odstranila jako pryč, protože mě moc nechápou, no. Mm -hmm. um, ty máš za sebou i teda spoustu toxických vztahů jako partnerských. Mm -hmm. Co teď jsi ve vztahu? Mm -hmm. a? No jako ne, ani nehledám, protože jako vím, že jsem odepsaná, když dělám tuhle práci a jako celkově mi lidi říkají, že až v dětní frér, že to musí být nějaký cizinec, který ničemu nerozumí. <laughs> Takže počkej, konc máš vztah. Ne, ne, ty, já, ty, já ne. vůbec, Aha. já s, ani, s někým ani jako nespím, já jsem úplně jako, nic se nezajímá, <laughs> prostě já, mm -hmm. já nejsem typ, co spí s klukem, když nemá kluka, já, já se s ním třeba stýkám, ale jsem se s ním jako párkrát, ale pak už ne, protože já k tomu mám pak city. A prostě já si to nevyhledávám. Prostě já mám averzi na ty fréry teďko. Ale a za druhý, jako mě to, vím, že mě ten kluk nebude chytit jako do vztahu a já s ním nechci jenom spát, protože to je jako... A tak jsou i kluci, kteří přece chodí s pornohračkama. A to dementi. Aha. Jako ty že holky je živěj. Nebo prostě jsou to díleři a jako je to prostě, je to, není to normální tak to jsem se jistá, protože ži, žádný normální kluk nebude z toho to točí, prostě to nedá, maximálně nějaký úchyl, pardon, jako co to třeba má rád, mm -hmm. když holka, když jeho holku nikdo mrdá to jsou takový lidi, že se zaplatí i třeba někoho, ať mu prostě mrdají manžel konce honí na to před nima. Hmm. No, takže měla si třeba vztah a přitom si pracovala a, nebo chodila na, na eskorty a mm -hmm. k tomu ty partneři vystupovali. Všichni prostě takhle, že buď měli uchylku, anebo že jim to vadilo? Nevadilo. Nevadilo, to, takže to, to, bylo, to byla ta, tím. ta, skupina těm, co se to líbilo. No a tak ten můj poslední právě, jako jsem si myslela, že mě rád má, a pak vyšlo na po celou, po celou dobu, že vlastně mě rád neměl reálně, tak proto mu to bylo jedno. Takže proto jsem se našla odpověď na to, že to dával. Mm -hmm. Ale jako pro mě to bylo trošku problém dělat escort, protože to, bylo to divný, nechtělo se mi tam chodit a brala jsem to jinak, jak jsem měla prostě někoho doma, byla tam nějaká láska, no. Mm -hmm. Takže myslíš, že dojdeš do boru, kdy přestaneš s pornem, anebo že když potkáš někoho, kdo bude ten pravý, takže kvůli němu přestaneš? No kvůli němu určitě ne. Takže sama si chceš, teď budeš sama, můžeš budeš točit, pak skončíš a pak až se právě hledat partnera. Jo, dle numerologie a kartářky až ve <laughs> Jo, ty jsi vlastně na numerologii a astrologii, To taky nikde padlo. No tak jo, tak to je moje oblíbený téma. Tak ty jsi pana. Vím to správně. Jaký ne? Já taky. Ty jsi kolikátý, jo? 20. Takže jsi trošku víc lev. Nebo počkej, jsi 29. Mm -hmm. Aha, já myslím, že 28. Takže víc váha. No to nevím, já vím, že pána Jsi to... pana, ale jsi už trošku na přelomu, takže, takže, takže váha. No a co, co ti ještě vyšlo v numerologii astrologii? Tak vyšlo mi tam, že až budu babička, že prý budu po, po rozvodu, v bež, jako po špatném rozvodu, až budu hmm. prý brát drogy. Ježiš Maria. A tak... vyhořila, že se nedokážu smířit se svojí slávou, tam bude, co se docela Ale mám tam jako, že v těch 30 Právě to hmm. nastane zlom u mě, že úplně změním život a přijde mi láska a budu, zač začnu žít normálně a jinak. to je super. A to teď ti kolik, Daisy? Pět. Tak pět Déma. let budeš třeba takovou sama, pak přestaneš točit. Déma je zajímavý, že já jsem ještě předtím, než jsem tohle z toho říkala, že právě do 30 chci jako končit. Nebo Aha. ve 30, já, já se hrozně bojím, to až to přijde, je to fakt jako, to je velký jako krok v životě a je to fakt. Skončit s, jako s natáčením? No prostě si řeknu, je konec. Jako, takhle to udělám asi, že jo. A prostě přestanu. A přemýšlíš si třeba, co bys dělala potom? Jo, tak já mám v plánu, jako teď mám ten biznis, jako že s těma vlastně, má, mám značku, to taky jako vydělává, že jo. A já mám ještě jako i jiný příjmy, kterými vydělávám. to, dělám produkci pro LTV. Okay. Já nedělám, jako že to, čím první, dělám jenom videa. Pak mám i OnlyFans furt. A to jsem si chtěla zeptat, co OnlyFans, tak tam vlastně jako můžeš být bejt... Bez toho, než bys chodila na produkce, chodila na skorty, to už by třeba partnerovi nemuselo vadit. Já znám i páry, kdy mm -hmm. ten partner pomáhá partnerce, která dělá content na OnlyFans. Můžeš si představit třeba tohle. Mm -hmm. <laughs> tak je to je docela v pohodě, protože oni tam ani nechtějí moc žádný jiný kluk, jo? oni tam chtějí jenom tu holku samotnou a to si myslím, že je úplně v pohodě. Jakože mm -hmm. jako, nikomu to může vadit, se jeho holka ukazuje nahá někde, ale jako když já dělám porno jako, tak... Jasně. Myslím, jako dělám Jasně. ještě, ale jako. Já to i hodně co to jsou normální dneska, no. No to 100%. A ty ne? jedou víc mnohem než... Než Jakože mm. jako, hodně, protože jsou třeba na Instagramu a ty je tam vidí a chtějí třeba hrozně vidět nahý, nebo jako líbí se jim dlouho a prostě mě, mě viděli všude, takže jako já to musím dělat, já nevím co, jako prostě mě to už tak nebere jako ty mm -hmm. holky, co prostě neviděl. Ještě nějakou pikošku máš. Já se zpomoruji. <laughs> třeba jako... z natáčení. Jako nějaký nechutný, tak tam se, ona se třeba dělá, ty videa se taky točí, ale oni to dělají jako i s uh, koněm a to je nelegální, to jsem, no, já jsem tomu nevěřila, jsem to viděla, mají fakt s koněm, je to nechutný. A to jsem taky sešla jednou smrt, ale já jsem se, nebo <laughs> ne, nebudu ne, říkat tam o smrti, to je blbý, prostě měníme dál. Uh, další věc, tak třeba na tom natáčení, <laughs> tak, uh, tak třeba s těma hovnama ještě, tak se dělá právě prej to, že se tam dávala vždycky čokoláda že prej to dělala jako že to je, jako že oni se dějí takovýhle videa, a to fakt je jako fetiš. No, tak já jsem se chtěla zase přišla nabídka na to, aby to třeba ne. ne. ne, ale prej, že se to dělá i z že když to dělali dřív, že dneska se to, to se to dělá v Německu, tam jsou hrozný prasáce. No, já jsem třeba na to natáčím, vlastně jsem měla největší extrém, jsem měla 100, lidí na bukách, že jo. To jsem už jednou i říkala ve Španělsku, 100 frérů jsem se spoknout. To bylo hrozný. Čtyři, každý den jsem měla jako by jednu stranu, která byla trošku jiná. A první den, jako já jsem hlavně, protože jak jsem debil, tak já už jsem jako tyhle scény točila. <laughs> Podcasty lepší, lepší. <laughs> ale, ale já jsem dřív točila prostě GGG takovou produkci a tam máš mm -hmm. třeba pět lidí bukake. A oni mi řekli, že jedeš na bukake tam, poslej mi všechny informace, já jsem se na to nekoukl a přejedu tam. A až na tom letiště se koukám, co to je vlastně za produkci. A já jsem zjistila, že tam mají prostě 100 frajerů minimálně. A mám tam podmínky stříkat do očí, musím mít otevřené oči a prostě takovýhle extrémy. A já jsem první den já vlastně přišla, přišla, do té haly a tam bylo plná hala lidí s číslem na krku. A já tam přijdu a já, ježiš, ty to všechno pro mě, si já to se no, takže oni mě tam narvali práškama, ať nezvracím při té scéně. Ukázali mi přesně, ne, tak mám polikat. Úplně všechno. A pak to bylo, že jsem byla já, za mnou holka, která mi všechno sbírala, kdyby mi náhodou někdy něco spadlo a byly dvě fronty. A ze každé strany šel jeden a prostě mě stříkal do pusy. A když jsem měla úplně plně, tak jsem to mohla spolknout. No a takhle to bylo, vedle byly ještě nějaký Ukrajínky, tam je mrdala, já bych mu potom mohla stříkat, bupek se taková, to nebylo jako vidět tam video. No a druhý den, tak byla zase scéna taková, pak jsem samozřejmě zvracela 4 hodiny a všechno. Že to jak mi taká zamrzka, to bylo, ještě se bych chtěla víc blíž, že to bylo rozdíl. No a teďko jako druhý den, tak to bylo, že by museli všichni nás říkat na obličej. A já jsem pak musela jít takhle ven. Musela jsem se snažit mít otevřený v oči. Mezi lidí chvilku. To bylo jako, to bylo fakt hrozný. Další se nabyl, mi to nadále do, do, misky a to pak musela vypít. Mm -hmm. A ta je byla, že jsem všem jakoby kouřila, že dávala vždycky do díry takový ve zdi. <laughs> Něco jako Gloryho a pak jako jsem to spolkla. No takže čtyři scény takhle jako bylo tou stínou. Dobře, kolik třeba, kolik třeba dostanete taky na natáčení? To nemůžu říct. Jako ceny se neříkají, ale jako přes to, přes to tisíc za to. Stojí to za to? Reklama. <laughs> jako tak jako pr prachy jsou to jako dobrý, jako, ale už bych do toho asi nešla. Ty jsem tě zda, uh, udělal bys to znova? Asi ne. Proč? No, protože jako já, to fakt, není to ani o tom, že člověk to prostě zvládne, že to je tak, že nevíš, že se to ani zvládneš, protože to už je jako fakt masakr. Že to nemusí zvládnout tvoje tělo, jež jako prostě, je to fakt jako, já tam úplně kručilo břicho, potom to už úplně ten se těch zvracat, jako. Jako je to fakt jako mm -hmm. těžký. No hlavně jaký tam ještě do má mám práška, tak prostě já jsem ještě úplně z toho víc ve strachu, že jako to, je, to bude fakt hustý, když mě tady ještě dávají práška, že se na scéně, jako, že jo, mm. tak je to jako, hlavně zvláštně tohle někoho zrušuje, no. Byla jsi třeba pod vlivem i ničeho jiného v takových scénách? Mm -mm. Ne, ne, nechodíš na, na, produkce třeba mm, nějakým boostem? Ne, jako posvětá, myslím, mm. že mu? Tak jako, když, když je, chodí, je to docela no. častý, jako jo. No dřív jsem chodila, taky jsem to pěkně tím jako to, protože jsem chodila z party, ale jakože jako není to takhle u každého, ty holky Aha. jako nefetujou tolik, uh -huh. ale jsou tady holky, které fetují každý den, ale co vím já, tak ty prostě, oni třeba chodí na party, dávají si drogy, ale jsou ty dobrý, jsou zodpovědný uh -huh. a ne, nedovolí si to, jako někdy, když se naválí, někdy jako objeví drogy, jak si dají, no, co uh -huh. myslím. Ale herci si to dávat nemůžu, protože oni pak nefungují. Tak chlapům asi kvůli erekci, že jo? No, tak oni se dávají i takový injekce, aby jim stálo. mě za to zabijou, už to teď říkám. A tak to si nemyslím, že je nějak tajně. No, jo. No, jako oni nic když že to už, jako, že vůbec o tom, jako, mluvím. Tak já bych si asi i typla, že tam budou fungovat nějaký viagry nebo něco takového. Jsou jako. To jsou injekce, které jsou, když se třeba dostaneš kůlkou, tak oni ti dají tady injekci, třeba tady v tom místě dají injekce, oni to se jako, strazí krev okolo. No, oni se to dávají do Bo nevím, jak na to jako přišli, jako je to tady, jako ta látka není úplně jako legální, co myslím, ale prostě to tam dávají a pak se tam ještě nic, aby jim jako nestál. Mají ho úplně ledovýho, úplně tvrdýho. A když se dáš drogy, tak to vůbec nefunguje. To už je strašně nebezpečný. Tak strašně to každý nebezpečný. den, takže taky přestanou fungovat. Potom se ani nemůžu jako se svojí přítelkyní užít. co musí dělat někdo. protože to mají v hlavě jsou úplně oddělaný, já to vidím. Mm -hmm. Jsou fakt prdele, takže jako na to, za to jako nestojí. Můžeš třeba posoudit jestli je těžší být pro holku v pornopromyslnou pro pro kluka? Pro kluka, tisíc procent. Hlavně i dostat se do toho porna, víš, protože mi holky chtějí furt nový, ale kluci, těk, těch je třeba 20 herců a ty furt jedou, protože není lehký, aby ten herec věděl, co má dělat, aby fungoval, aby prostě bylo dobrý. Takže prostě máme třeba, co to dělá 40 let a mají každý den natáčení dvě scény a ty se furt jenom točí dokola. A hmm. je těžké se do toho porna dostat, jako kluk, protože za prvý moc kluky neberou a za další většinou to dělají přes gay porno. Teď jsem se chtěla zeptat, je to ta cesta, je to pravda, že se musí nejdřív přes gay porno, aby se člověk dostal do heteráckého porna? No jako, není to tak, jako, že se řekne, je to pravidlo, ale většinou to takhle je kvůli tomu, že ty lidi se takhle jako nějakým způsobem otestují, jestli fungují, protože ty gay, gay porno není tak jako nákladný. Mm -hmm. A prostě ty kluci se tam berou jako holky, protože to je gay porno, že? Takže se tam takhle testují, jak funguje, když vidíš, že jo, i s tím klukem, tak potom je třeba dají na tu scénu, jakoby z hetera, pak postupem času dělá už jenom jako hetero. Mm -hmm. Ale taky znám jednoho člověka, co právě začal točit jako nově z jeho přítelkyně a ta jeho holka říkala, že točí jenom s tím mým přítelem. Aha. No a tímhle on se dostal do té branže, že takhle bych chce nějako točit jenom s tou holkou, protože jich chtěli produkce, protože byla hezká nova. Takže chodila s ním a pak se vlastně dostala, když viděla, že je v pohodě do té branže. Znám jenom jednoho jediného herce, to se dostala do branže normálně. Mm -hmm. a jinak všichni. No toho nebylo. to asi znát jako by ne, já se nebudu ani říkat, ne, nebo jako okay. můžu. Jako, je to český Je český, jako mm -hmm. jsem z Čechu, jako jak mm -hmm. mluvím. Ale okay. jako jinak je to tak, no prostě. Jakože za mě to je takový, když vidím ty namakaný velký chlapy a prostě já pak jako si představím, tak je to takový, nevím, divný. Mm -hmm. Když vidím, že mají doma ženy rodinu a dělají, dělají to třeba do, dneš, do dneška. A vidíš, jako. ale taky to jde, taky mají ženu a rodinu. Myslíš, to je tím, že ty ženský tak. to jako víc chápou, nebo? Já si myslím, že záleží, jaká ta žena asi je celkově, já si myslím, že to taky hodně neví, no. <laughs> Co si myslíš o tom, teďkonce strašně často třeba na sociálních sítích zmiňuje to, že porno je vlastně strašně návykový, že je to toxický pro, pro tělo, pro mysl. A strašně mnoho lidí o to teď pouští, že pro nějaký jako vlastní růst a pro to, aby člověk nebyl unavený, demotivovaný, by se to porno mělo minimálně omezit. Co si o tom myslíš? Já si o tom myslím to, že si myslím, že, to není lidem něčí důvěru. Mm -hmm. teda ne důvěru, sebe důvěru, sebe, jsem to vzpomněla. Jo, sebe důvěru. Sebe důvěru, no. sebevědomí, prostě jako, že <laughs> sebevědomí. Vidíš v tom pornu něco, jo. co není reálný? Jo, no, Vidějí tam dokonalý holky, chlapy, co mají gigantický péra a pak prostě se myslej, to jsem si všimla, že oni ty kluci potom mají fakt strach. Vidíte jako s holkou, že ho budou mít malýho nebo že se jim bude smát, protože vidějí to dokonalý porno, kde jsou ty hezký holky. Pak se nevěří ani ty holky, mm -hmm. které jsou třeba jako trošku ošklivý nebo nejsou až tak hezký a myslím si, že to ukazuje i tu představu Aha. všem, takže si myslím, že by za mě, protože mi třeba tam ty velký pár. Prostě pro minutě máme kvůli tomu, aby to bylo vidět dobře na kameru, aby tam byl dobrý detail, aby to prostě bylo vidět hezky ten zásun. Určitě to není z toho důvodu, že to je nejlepší sex. Protože když tam bude nějaký malý, tak to nebude vidět nic, že jo. Kvůli tomu to tam ještě, tam, ještě tam jako berou většinou záběry tak, že to je ze spora, takže to vypadá ještě větší, než to je. Ale prostě vidím ty kluky, jaký to má na ně dopad, mají z toho prostě depku, no. A taky to ani není tak, jak to prostě vypadá v tom pornu, že se potom tady lidi myslí, že budeme mrdat hodinu v kuse. Tam furt zastavujeme, že a pak tady po tobě chtějí hodinu, tady prostě vypadá ještě jako pornu. Ty se <laughs> koukáš je... na pornu? Ne. Ne? Ne, já up... konec jako u mě. Mm -hmm. Já už prostě ne, nikdy na to nebudu koukat. Já jsem předtím ani nějak jako extra nekoukala, koukal jsem, ale teď jako nějak by to všechno chodí a prostě mám na to jinou představu. Aha ty já už se na to nikdy nepodívám. No. Mně už to nic nedává. Já se na to koukám jenom třeba, když si jenom se inspirovat. <laughs> nějaký okay. video chci dělat, jen co tam přesně jako by mám dělat, protože je tam nějaký fetiš, tak koukám, co tam ty holky dělají. Mm -hmm. Nebo pro zajímavost. Máš no. nějaký pornovzor ve světě nebo tady? Ne. No, já prostě koukám na no, všechno. <laughs> okay. Ale už se asi, a, asi, jak je to prostě práce tvoje, tak to ani nebereš, jako že by to bylo nějaký. Mm -hmm. Sexy, nebo nemáš prostě... Ne, docela. tak já už to beru trošku tak, že to je spíš jako práce. Dneska, že to koukám, tak to neberu jako něco, čím bych se pyšnila, ale spíš jako, že to je, pohybou se tady prostě špatný lidi a taková spodina, když to řeknu blbě, myslím já, protože mm -hmm. díky tomu, jaký ty lidi, se mi to nebaví. Protože vidím, že v ní nemá žádný cíle, žádný vize prostě a co to je, jako, že se životě dokázal jenom to, že totiž se život porno a mrdáš prostě jako, není mi ani jako, myslím si, že by se to člověk spíš měl jako stydět, no. Mm -hmm. Takže já už na to beru trošku, mám na to jiný pohled. No. Když vidím ty herce, co prostě jenom co dokázali, že dělají prostě tohle, jako je to hrozný. No. Myslíš si sama, že děláš svoji práci dobře? Tak já jsem si myslím, že mi to asi dá trošku, ale <laughs> tak jako já jsem si myslím, že jsem se jako v tom našla, mě to jako baví, ale nechci, v tom, nechci, aby to byla moje práce do konce života a chci se posunout dál. No. Já jsem začala prostě z toho, že jsem měla krizi, musela jsem se o sebe postarat a teď prostě mám plány. Ty lidi třeba nemají vůbec jako v plány, že by něco dělali, nějaký biznis nebo něco investovali. Oni vůbec takhle nepřemýšleli. Oni jenom utrácejí Gucci rychle, Louis Vuitton, na Instagram party a na nájem. A prostě nemají vůbec představu. Ty jsi se si prošla taky touhle fází, ne? Prošlo. to no. asi, já bych řekla, že to je přirozený mm, u, jako jako u každého mladého člověka, který <laughs> přijde prostě k penězům. Podle mě to je taková ta první fáze, jo. kterou si musí projít každý. Já, já tím spíš myslím ty lidi, co jsou už dlouho v té přesně, jako, Ale taky. nikdo se v tom zasekne, ať už dělá cokoliv, ať jsi influencer nebo mm -hmm. podnikatel nebo pornoherec, tak si myslím, že přesně potom se to dělí na ty lidi, kteří si překladnou tu dobu a naopak je investovat mm -hmm. třeba zpátky. Nebo Určitě, já, jsem takové, já jsem byla taková, já jsem utrácela úplně všechno, jako a i teď konfort utrácím, ale už je to jako, že přemýšlím, jako už něco děláme, takže není mm -hmm. tak, že jako, oni to mají úplně na párku, takže já si myslím, že jsem trošku dospěla od no. no. a co teda Karolíně Urbanový jde nejvíc hlavě, když nemůže relaxovat? To je, to všechno se udělat. Což jenom ja, Protože já mám hrozně moc restu, plánů a já prostě, jak jsem ti říkala, že jsem jako přestala být schopná cokoliv zvládat, tak prostě tím, jak toho víc a víc, tak já prostě... Já mám napsaný, jako by, mám takovou aplikaci a tam mám napsaný, co musím udělat teď hned. Extrémně důležité další. A tam se všechno sepisu a pak moje plány do budoucna. Tak a, tak to je vlastně, tak to si vemte vlastně, motivaci, tohle je vlastně docela dobrý. No, jako mám, ne, Minus to Trello, je to docela jako dobrý. Já tam si zapisuju všechny svoje jako myšlenky, co chci udělat mm -hmm. a co musím jako udělat za týden. Nebo ten den. Tak a držíš to? Daří se no jako to? No, jako vždycky to smažu, no, víš, to já ještě tam je to hodně, ale, ale, jako, že chci, tady je spíš hlavní, že to chci dělat, že se jako nechci vykašlat, mm -hmm. víš, takže, jako já jsem hrozně podnikavá, jako, ale prostě je to takový teďko těžký, no, nevím, co mám za problém, no. spíš nemám energie. Ta vůle tam je. Prostě. Já nechci ty lidi, nemám u sebe žádnou pozitivní energii, žádný prostě dobrý lidi, já jsem prostě sama, já se s nikým nebavím. Já, já fakt jenom pracuji a já jsem, jsem se jsem prostě mě už to přestalo bavit. No. Já si myslím, že ty správný lidi přijdou, když to budeš nemůžu čekat. Fakt, já jsem sama, jako ten příklad toho, že mě, ke mně, než se nikdo dostane, tak je to no. mě strašně těžký. A mě už tolik lidí fakt podělalo a mám špatné zkušenosti s lidmi. Myslím si, že jsi v hodně podobné pozici, mm -hmm. ve které tě zná spoustu lidí. Mm spoustu lidí se s tebou chce bavit z nějakého důvodu a je hrozně těžký selektovat, do co s tebou myslí vážně, spoustu toxických lidí a spoustu jich i odpadne, mm -hmm. ale po čase mi přijde, že ty dobrý fakt zůstanou a, a oni přijdou, no, ale fakt, když to budeš nejméně čekat. Ty to máš dobrý, že aspoň děláš to porno, no. <laughs> Ale jako to, je pravda, no, že to by to aspoň už začalo, no. Snad i mě je brzo, no. Ano, možná já. by tady už i byla, nebo já, myslím si, že nejsou, ale už se já ani nepřipustím, no, asi. Já věřím, já věřím že už přijdou. Přijdou jednou. <laughs> Dáme si anketku, na to se strašně moc těším. Jsou to takové rychlé otázky. Uh -huh. Neznamená to, že musíš odpovídat jednoslovně, ale uh -huh. prostě první, co ti přijde, uh -huh. A Sex s holkou nebo s klukem? S klukem. <laughs> Group sex nebo anal? Anal. No, v jednom rozhovoru si řekla, no, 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 že, to, že group sex. No, no ono spíš jako, já jsem od té doby zažila hrozně dobrý anal. Já jsem totiž měl můj ex a ho měl rád a mě ho to naučil. Normálně já jsem zažila nejlepší sekul. Ale jako právě, že jenom s tím mým se mi to líbilo. Takže mm. jako ona záleží. Kdyby to bylo třeba s tím mým ex, jako teď už ne, ale v tu dobu, kdyby se mě někdo zeptal nebo teď kdyby se mě někdo zeptal a nemělo to být s tím mým přítelem, tak který jsem zvyklá, který se to fakt líbí, tak bych řekla spíš group. Protože by to bylo s někým který je to nějak dobrý, nebo bych byla sita na párty, tak bych to nadále jako chtěla. Okay. Že to je lepší vždycky, že jo. nebo escort? Escort. Peníze nebo fame? Peníze. Láska nebo peníze? Láska. <laughs> Introvert nebo extrovert? Extrovert. Jak by se popsala třemi slovy? nevyspytatelná, chaotická, um, upřímná, abych jich řekla víc slov teď za to. ale tak sedí to tak mně. No. Tak pojď klidně, můžeš ještě. Ne, jakože takhle dobrý. Dobře. Které vlastnosti nesnášíš? Když nikdo nemí přiznat pra, uh, svoji chybu. Mm -hmm. Všechno svádí na druhýho a má obrovský ego. To nenávidím u chlapů, když mají ego, prostě jsou nejlepší, prostě a udělajíš pro to, aby prostě nebylo to tak, že oni jako udělali něco špatně a se jako myslím, že no, to mm -hmm. fakt nenávidím. A taky, když někdo lže, je falešný, je upřímný. Mm -hmm. Které vlastnosti naopak uh, nejvíc oceňuješ? Upřímnost, když uh, otevřenost, no. <laughs> Nejbizarnější nabídka, kterou si kdy dostala? Jako na, na eskut, nebo jo, eskut, na, napornou na, spolupráci. Co ti první napadne? Jako nejbizarnější, jako to není asi úplně bizarní, třeba dva do zadku, no. A šla si do toho? Ne, to by, by, mě by mi už mi s jedním, to je tak ještě s <laughs> <zvůma. laughs> Kdo ti z československé scény nejvíc baví? Ty jo. Mm. Já nevím, to jako je na, extra, jako já koukám na, na, YouTube na krimi příběhy. Mm -hmm. <laughs> takže mě se hrozně baví a furt koukám na krimi a pak noční můry a to furt poslouchám. Takže mm -hmm. třeba jako tohle mě baví teď momentálně. No. OK. Kdo z československé scény tě nejvíc irituje? Jo, vlastně vím, kdo mě baví. No. Adel. Adele, Adel. Okay. <laughs> koukám na nějaký ty videa, co dělají YouTubeři na ní. Ty já mm -hmm. se tak sviju, to ta je hrozně vtipný. Jako, jako já, jako já jí ne, že bych ji neměla ráda, mě prostě baví. Mm -hmm. No, takže je to prdel. Kdo tě nejvíc irituje? To jo, asi... Myslím si, že obrovský posun, už musíš přemýšlet, ve? Dřív mi přišlo, že tě iritoval každý druhý. No, jako že... mě. No tak to právě, protože jsem se vylejvala z tak jako já, si, já, jsem taková, že nesleduju lidi, co mě jako va vadí, takže jako mm -hmm. mě nikdo jako iritovat. Je ne... dobře. Ale jakože určitě jsou tady lidi, který jako nesnáším teď momentálně, ale taky mám k tomu důvod tentokrát, ale jako neirituje mě přímo nikdo, protože já se o to lidi jako ne to nezajímám. To je super přístup. Čeho se nejvíc bojíš? V budoucnosti. A zde jich lidi. <laughs> Kdybys mohla vrátit čas, co bys udělala jinak? Tady jsem se přemýšlela nedávno, se něco, co bych změnila, tak. A jako já jsem myslím, že všechny ty věci, co se mi staly, tak mi jako zároveň dali a jsem díky nim silnější. Takže jako se myslím, jako možná na bych nevrátila nic. Asi nic, protože díky tomu jsem dneska jako vánu. A vem aspoň realitu. Super. A jaká je tvoje nejkrásnější vzpomínka? <laughs> tak to musím převenšat chvilku, protože teď on nebyla. Um, to já nevím. Já fakt nevím. Teďka jako já se nemůžu... Nic nenapadne, co pejsek, nebo bydlení, no, tak nebo... to je jako jim, že mi to určitě nebylo takový, že jsem měla hrozí, protože jsem se třeba stěhovala na protože mě bojovali s bytem, ona stěhovala mi tam a černo, takže <laughs> To bylo jako zrovna, ale... Tak já se pamatuju, když se vzpomínám na své jako dětství, kdy jsme byli třeba na Tenerife s, s aerobikem. Mm -hmm. To bylo hezký, hrozně noc, jsem se tam užívala. Tak to je z... <laughs> tak jo, moc děkuji, že jsi přišla do dnešního podcastu. Myslím, myslím si, že jsme se toho o tobě dozvěděli spoustu zajímavého, určitě i spoustu věcí, které jsem vůbec ani nečekala, že tady padnou. <laughs> Takže ti moc děkuji za takový upřímný rozhovor. Jinak prodlouženou verzi najdete už teď na herohero.co lomeno Honey Talk a dejte nám určitě vědět do komentářů, jak se vám líbil dnešní host. Ještě jednou moc děkuji, že jsi přišla. Já taky děkuji za pozvání. A vidíme se příště. Ahoj. Ahoj. Toho mi furt mluvila o tom Vémovi a byla do ní úplně zamilovaná. Hm, asi budeme v bulváru. Takže pro. je to pravda. Normálně spolu měli vztah. Lala to viděla, volala jí a ona jí tím provokovala. Abych je hrozně moc ponižovala a nadávala jim a oni se na to honí. Ty hnusný <laughs> Čáku, váš balí péro, nechutný, měl bys ani žít a takhle. A jiný co tak mě lízal pod paží. Já se teď chtěla ještě jít, že bych se nastřela vlastně jako v Turecku, jak to dělají chlapů. Tak já se nastavím dietu a budu fetovat ještě týden, abych <laughs> zhubla ještě tři kila. <skrý>